to ledové. Mm-hmm. Určitě ledové. Kam jede tam, kde si to prdele? Tady je to na tu zahradu. Ten hotel. No. Že to jde do smyku to auto? No, tak tam tamto. Je na tom odfoukané. No. No, vím se, že to. Toto jde pořád do smyku. To vypadá, že to je super. Tady myslím, že tady by se... Já se podívám, jak to tam vypadá. To mě tady nebyl fukovat, ty hlava. Hm, to je...